Někdy není děsivé to, co tělo prozradí, ale to, co zamlčí. Ten případ jsem otevřel jako kterýkoliv jiný. Bylo ráno. Tiché, ospalé, březen. Tělo dorazilo z okraje města. Nalezeno v garáži, podle zprávy se jednalo o loupežné přepadení s fatálním následkem. Muž středního věku, neidentifikovaný. Obličej silně zasažen chemikálií, nejspíš kyselinou, zuby vytrhané, otisky zlikvidovány. Zpráva končila jedinou větou. Není možná pozitivní identifikace. Ale mně něco nesedělo už od začátku. Tělo leželo na stole v boxu 12. Muž kolem 40. Výška průměrná, váha tak akorát. Ale ten obličej, zohavený, spálený, pokožka rozleptaná do vrstvy, kde už lidské rysy přestávají mít smysl. Kyselina udělala svou práci. Precizně, až moc precizně. Bylo to jako podívat se na tělo, které se nemá poznat. Jenže lidské tělo je jako kniha, když umíte číst. A já četl. Ležel přede mnou muž, který měl být Karel D. Detektiv s dlouholetou praxí. V peněžence byly jeho doklady. Služební průkaz, klíče od bytu. Jenže tělo neodpovídalo. Něco na tom muži bylo jinak. Pod kůží. Objevili ho v opuštěné podzemní garáži na kraji v malém městě. Auto bylo otevřené. Kufr plný zásob dezinfekce a gumových rukavic. Vedle těla kanistr s chemikálií. Náznakem mělo jít o sebevraždu po selhání v osobním životě. Ale patologové nevěří na náznaky. A já rozhodně ne. Muž měl popálený obličej. Hluboce. Otisky neexistovaly, zuby byly vyražené, nešlo nic porovnat. Ale něco mi tam nesedělo. Ne ten pach smrti, ten znám, ale pach příliš pečlivě naaranžované lži. Když jsem vytáhl z kapsy jeho peněženku, našel jsem dvě věci. Fotku jeho údajné ženy a vizitku, kterou tam detektiv Karel D. nikdy nenosil. Patřila muži, který byl na seznamu podezřelých v případu převozu kokainu z Jižní Ameriky přes Rakousko do Česka. A právě tahle karta všechno roztočila. Začal jsem si klást otázky, které měly zůstat nepoložené. Co když ten muž na stole není Karel D? A co když je to někdo, koho ten mrtvý znal velmi dobře? O 2 dny později mi zazvonil telefon. Neznámé číslo. Hlas tlumený, ale známý. Pane doktore, věřte, že to tak bylo nutné. Někdy se musí ztratit tvář, aby mohl člověk konečně vidět pravdu. Vy ten příběh stejně se píšete, tak ať je aspoň úplný. A pak ticho. Ten večer jsem zůstal v pitevně déle, než bylo potřeba. Nevím proč. Možná jsem chtěl jen něco doplnit do zprávy. Možná jsem čekal, že si něco uvědomím. Ale přišlo něco jiného. Bylo kolem půlnoci, když světlo ve skladu 2krát bliklo. Nestává se to často. A pak jsem to uslyšel. Ne zvuk, spíš pocit. Jako kdyby něco přes 5 centimetrů kovu na mě křičelo. Bez hlasu, ale naléhavě. Jakési neviditelné pomoz mi. Druhý den jsem se rozhodl tělo znovu prohlédnout. Nešlo mi to z hlavy. Při opatrné kontrole jsem si všiml něčeho zvláštního. Na boku krku jeden vlas, dlouhý, černý. Nebyl jeho. To tělo mělo pokožku naprosto zničenou, žádné vlasové kořínky. A přesto ten vlas byl čerstvý, pevně přichycený, lehce zakrvácený. Jak se tam dostal? Už odpoledne jsem cítil tíhu za očima. Jako by se mi něco tlačilo do vědomí z jiného místa, kam nemám přístup. Tělo v márnici leželo klidně, ale ne ve mně. Usnul jsem nad zprávou v ordinaci, hlavou položenou na stole. A začal sen. Pitevna vypadala stejně, ale světlo bylo jinak. Studené, bledé. Ne bílé zářivky, ale modravý lesk, jako když měsíc svítí skrz zamlžené sklo. Tělo leželo přede mnou, ale nebylo to to samé tělo.
Obličej byl stále rozleptaný, ale pod kyselinou, jako by se tvarovalo něco jiného. Jiná kostra, jiné čelisti, jiná přítomnost. A pak se pohnul prst. Ne jako reflex, jako gesto. Ukazoval mi. Nadřez. Přistoupil jsem k němu. Tekla z něj voda. Tmavá, viskózní. A pak se v ní zjevil obraz. Muž v černém kabátu. Vysoký, bez tváře. Stál nad klečícím mužem. V ruce držel injekční stříkačku. Zasáhl krk. A pak polil obličej. Neviděl jsem krev, jen ticho. Obraz zmizel, ale voda dál tekla. Jenže místo vody, teď to byly vlasy. Znovu jsem byl u pitevního stolu, ale teď jsem slyšel šramot. Ne z boxů, spod stolu. Sehnul jsem se a tam leželo tělo. To samé tělo, ale bez popálenin. Krásná, živá mužská tvář, dýchající, oči otevřené. Pomůž mi, řekl to nahlas. Bez pohybu rtů, bez hlasivek, jenom v hlavě. Zhaslo světlo. Ozval se hlas, ale nebyl to hlas muže. Byl to hlas místa. Hlas márnice. Ne ten, kdo přišel, ale ten, kdo utekl. To, co teď dýchá, dýchá na můj úkor. Nech mě víc slyšet. Otevři mě. Odej mi můj jméno. Vrať mi ho. Ve snu jsem se podíval do zrcadla na stěně ordinace a neviděl jsem sebe. Viděl jsem detektiva Karla D. Stál tam, s obličejem, který znám z fotek, ale za ním, jako stín, stál on. Muž, kterého zabil. Ten, kdo neměl jméno. Ten, kdo měl ležet v tom hrobě. Ty mě vidíš, doktore, ale on mě slyší. A pak zašeptal. Řekni jeho jméno, anebo se staneš součástí mlčení. Probudil jsem se spocený, se záchvatem zimnice. A pod rukou jsem měl něco tvrdého. Dřevěný knoflík. Z uniformy, ale ne mojí. Tato vize mě změnila. Už jsem dál nemohl jen pozorovat. Tělo na stole mě nechtělo strašit. Chtělo být nalezeno. Od chvíle, co se mi zdál ten sen, už nic nebylo jako dřív. Trávil jsem víc času v práci než doma. Byl jsem u těla, ale moje mysl byla jinde. V hlavě se mi míhaly obrazy, hlasy, vzpomínky, které nepatřily mně. A hlavně ten pocit, že mě někdo sleduje. Ne jako paranoja, ne jako strach, ale jako vědomí, že někdo přesně ví, co dělám, a hlavně, že se blížím k tomu, co nemám najít. O pár dní později mi zazvonil telefon. Volali z kriminálky. Chtěli si promluvit o případu detektiva Karla D. Vaše poznámky v pitevní zprávě se neshodují s oficiálními údaji. Navíc jsme zpětně analyzovali místo činu a našli jsme otisky, které s Karlem D. nesedí. Něco tady nesedí, doktore. Odpověděl jsem jednoduše. Ten muž, kterého jsme pitvali, nebyl Karel D., jen jeho náhrada. Pozvali mě zpět na místo nálezu, garáž na okraji města, betonová, opuštěná, zdemolovaná. A přesto, když jsem tam stál, měl jsem závratě. Jako bych místo znal, ale nikdy tam nebyl. Takový ten pocit déjà vu. Zatuchlý vzduch, stopy gumových rukavic a na zdi otisk dlaně, černý, jakoby popálený, ale žádný nátěr, jen připomínka něčeho, co chtělo být smazáno, ale nešlo. Policie prověřila vše znovu. A pak přišla zpráva. Detektiv Karel D. uprchl přes hranice. Změnil si jméno, použil doklady po mrtvém. Poslední pohyb, vlaková stanice v našem městě. Před 48 hodinami vyhlásili pátrání. Nasadili do vlaků kontrolu, ale bylo pozdě. Týžden večer dorazila další zpráva. Tělo nalezeno u kolejí směr jih. Podezření na sebevraždu skokem do vlaku. Nález průkazky na jméno Karel D.
Ironie. Ten, kdo zabil jiného, aby unikl, nakonec utekl už jen před sebou. Kruh se uzavřel. Tělo, které se snažilo nebýt nalezeno, našlo svého vraha. Ale příběh tím nekončí. Protože v Márnici teď leží skutečný Karel D. A já ho příště otevřu.